De paso, nok de paso. Těňátka, klifíček přišel, medák, doníček krásný, lejvinko dí na stran, lešinka, koní. No pojď honem, no pojď paničce, honem, no honem pojď. Dolar. Dolí, dolí, dolí. No ty jsi zlatíčko krásný, no ty jsi to do mamut velikej. Dolínka moje, tady jde. Dixi, Dix. No vidíš. Jo, ono je to unavený. Koltiček tak ještě nemá panička. Žádnýho klifínek taky nemá panička. Ty jsi smutnej. No pojď, no pojď. No šikovný. Dolárek. Doníček, mamut. Ty jsi obr. Medjáku. Medjo. No, kde paši? Medjo. No, no, nem. Do šikula. No, vidíš, jak jsi šikula. No, ty jsi taky šikula, klifé. No, to víš, jo. Au, nekousá. A kde máme cukrouše? Je, ten je tady vyhníplej. No, ono se to protahuje. Cukino! No co, ty máš schmuchlený ucho. Prosím tě, ukáž. Šup. Zmuchlanej, zmuchlanej. Ty jsi nějaký unavený. Víš, koni? Ty jsi taky unavená. Tady je kofínka. Kofí. Kok. Klife, ty jsi pořádný číslo. Obrovský. Carmen, no nažda, ty jsi tady jako duch. Ty jsi jako duch. Ty jsi chtěla... Já, ještě ono to chtělo pohladit. Dolárek. No, ty jsi můj miláček, já to vím. Klife, nekousej ho. A vzadu je nějaké překvapení. Didinka. Zase žere nějaký bordel, jako vždycky. Jou, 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 jou. Tak se jdem podívat tady na ty rošťáky. Medák. Žádný klacek. Do pasti tě asi vezme. Takovýho obra největšího. Do pasti tě vezme, do pasti tě vezme. Nějaký asi hodný kluk. Pašenka, drobeček. No ty jsi zlatíčko. No jde a taky mi ukáže bříško. Ty jsi takový něžný pejsek, ty vůbec mě nemasakruješ, viď? Koltiček. Kolte. Kuk. Drc. Chceš koukat. No jo, ty jsi taky zlatíčko. Co mi tady koušeš kalhoty?
prase. Pinky, Pinkysku. Pinky. Pojď. Pinky, Pinky. Nic nemám, veď. Nic nemám. Ty jsi obr. A tady se nám zbudilo nějaký sluníčko. Tady se nám zbudilo sluníčko. Tady se nám zbudilo sluníčko. No pojď honem, cukrouši. No honem. No pojď ty ne, Arunko, ty pojď potom. Cuky ne. Cuky. No pojď honem. To se bloučak malinký můj zlatý. Ty jsi asi unavený, pejsek nějaký. Ty jsi unavený. No podrbej se. To víš, že se podrbej. No tě takhle podrbu. No ty jsi Maria. No ty jsi zlatíčko, koukni se, jak ty se válíš, ježiš, koukni se, ta tlapa obrovská. No jo. Ty už půjdeš brzo domů, ty už půjdeš brzo. Panička se na tebe strašně těší. No jo. A Doníček, kdo ne? Máš krásnou hlavu. Jsi kulí ferda. A Runko. Jste taky mazlící, co? No jo, taky. Je, teď jsem někoho... Teď jsem někoho načutla. Dopad to byl, Doníček. Nepleť se mi. Pinky, Pinky. Podlavičkový sraz. Karmenka, Kari. No ty jsi zlatíčko, mlíkárny tady chodí, vy. Mlíkárny. Kufi, ty jsi se přišla pomazlit, paničce, jo? No to víš, já tě pomazlím, no jo. Je vás nějak málo, ale 2, 4, 6, 8, 10, 11. Nebo jsou ostatní. Jdeme hledat.